Nekuřácká kavárna Galerie Café v Rovensku nabízí svým návštěvníkům nejen občerstvení, ale také možnost prohlédnout si díla malířů a grafiků. Ještě nedávno zde fungovala litografická dílna. Dnes tuto starou a vzácnou techniku, tisk z kamene, propagují manželé Krňávkovi formou výstav. Základním materiálem pro litografii je vápencová deska s úplně rovným povrchem. Rozměry největších kamenů jsou 82 na 110 cm a jejich hmotnost se může blížit 235 kg. Na litografický kámen se kreslí litografickou tuškou, tuží a jinými materiály. Galerie funguje od roku 1993. Během let došlo k rozšíření prostor. Každý měsíc se zde pořádá autorská výstava, která je zahájena vernisáží za účasti autora. Narazíte zde na Adolfa Borna, Jiřího Slívu, Vladimíra Suchánka a další známé grafiky. Většinu vystavených děl si můžete zakoupit.